V posledních letech totiž Česko sužují nízké mzdy a platy. Přitom veřejně sníme o mzdách, jako mají v Německu. Proč je ale naše ohodnocení tak nízko? Je jedinou šancí na německé platy učit se po večerech německy? Jsem se zasmála, zároveň jsem se pobrečela. Byla jsem ještě s bývalým přítelem, který byl ajťák, takže on měl slušný peníze, tak jsme byli žádat o hypotéku. A ta paní se mě ptala v té bance, jaký mám čistý příjem. Tak jsem jí řekla zhruba 28 000 čistého. A ona se mě na to zeptala, a to máte poloviční úvazek? A já, ne. To byl plný úvazek, jako to je plný úvazek vysokoškolsky vzdělaného člověka a ona se divila, že v médiích je plat učitele, průměrný plat učitele okolo 47 000 nebo co. Furt se divila, že jak to, že mám tak málo. No tak... Tak přátelé, já se tady bavím tak o té psychologii, vzpomínám prostě realitu, shared fantasy a tak dál, jo, a dost si zakládám na tom, aby byli lidé důvěryhodní, jo, aby byli k sobě upřímní, jo, aby na základě toho se budovala ta vzájemnost, aby se takto bez okolků předávaly životní zkušenosti, aby prostě docházelo k nějakému tomu vývoji, jo, přátelskému, společenskému, jo, aby člověk dokázal mít informace z té reality, i když přímo jakoby není v tom místě třeba toho člověka, jo, co se potýká s tou realitou, má nějaký životní příběh, jo, tak prostě, aby si lidi předávali zkušenosti i z toho praktického života, z té reality. No a přemýšlel jsem, jo, ono je to taková osobní věc, jo, a možná každého je potom hovno, jo, jako má výplatu. Ve mně se tak myslí různé pocity, jo, že spousta lidí, co mě zná, jsou škodolibí, jsou to toxičtí lidé, nepřející lidé, závistiví lidé, jo, tak na toto video se budou jistě dívat i takoví lidé. Potom si myslím, že někteří diváci budou i normální lidé, jo, že je to zajímá čistě jako pro porovnání, ze zvědavostí. Ale myslím si, že i vzhledem k těm videím, co jsem vám teď pustil, myslím si, že vzhledem k tomu, jaké máme výplaty v České republice, tak je záhodno si ty zkušenosti s těma výplatama a i ty zkušenosti se zaměstnavatelama předávat nejlépe takto jako veřejně, jo. A tím pádem se snažit o jistý tlak na ty zaměstnavatele, na tu výši těch mezd, jo. Já neříkám, jak někteří lidé z politiky, kteří jsou zralí na chocholouška, že bychom měli ty výplaty za 5 let jako dotáhnout, jo, s tou západní Evropou. Ale myslím si, že všeobecně ta situace výplat, ať už v soukromém nebo státním sektoru, je celkem tristní, žalostná, jo, takže bych i tímto videem chtěl přispět k tomu, k té nápravě této situace, nebo k vytvoření, k přispění tomu tlaku na ty zaměstnavatele a i na tu státní správu. A nebo i jako přispět k tomu třeba vašemu rozhodování, jestli tady zůstat v té České republice,
anebo se na to tady vykašlat, jo, a jít pracovat třeba jinam. Možná dám to trochu do kontextu, řeknu vám, co tomu předcházelo, tomu mému současnému zaměstnání, jo, takovou jako životní cestu ve zkratce. Jo, takže chodil jsem na základní školu do Veselí nad Moravou, hutník, potom jsem chodil do Veselí nad Moravou na obchodní akademii, do třídy s oborem informatika v ekonomice. Potom jsem se dostal na VUT Brno, na podnikatelskou fakultu, obor manažerská informatika. Zároveň jsem se dostal bez přijímaček na Slezskou univerzitu v Opavě, ale tam jsem nechtěl jít, protože to nemá takové jméno jak VUT Brno. Tak jsem nastoupil do toho Brna, jo, tam ty předměty, co jsme měli, neměl jsem s nima problém, až na matematiku. Já jsem s tou matematikou měl celkem problémy na té střední škole, takové třeba jako většího rázu. Jo, je to taká trochu ostuda vůči mojí zesnulé, již tehdy, mám dojem, zesnulé babičce, která byla učitelka zeměpisu a matematiky na základní škole. Jo, na té střední škole teda jako problémy s tou matematikou a asi to bylo i kvůli tomu, jo, nechci se pořád vymlouvat na to toxické dětství, jo, nebo že jako u nás stabilně ta situace jakože ve vztahu rodiče a my sourozenci byla taková furt jako napjatá, jo, někdy hádky, jo, matka vyhazovala otce a tak různě, otec nadělal dluhy a tak dále. Takže to bylo také na piču, nebo na hovno se dá říct. Takže ty podmínky pro to studium nebyly úplně ideální, jo, byli u nás i, mám dojem, dvakrát exekutoři kvůli tatovi, jo. Tak a byl jsem třeba i občas nemocný a tak dál, jo, ale teda maturitu jsem udělal, zaplať pánbu, ještě nebyla povinná maturita z matematiky, jo, takže jsem maturoval český jazyk, literatura, mám dojem za 2, angličtina za 1, ekonomika, účetnictví, jo, tam byla prostě teorie, jakože podvojné účetnictví a jako jaké ty základy té ekonomiky a plus třeba psaní 10 prsty, jakože na čas a tak. To mám dojem bylo za 2, mám dojem. A co tam ještě bylo? Ještě tam byly ty obory jakože z té informatiky, jakože něco málo ohledně správy sítí, ale to spíš to bylo jakože třeba vytvořit logo ve vektorovém programu. Byla tam nějaká teorie jako těch sítí, jako komunikační protokol, TCP/IP a tak. A to bylo, myslím, taky jestli za 1 nebo za 2 prostě, jo, jako naštěstí to jako klaplo, jo. To tak jako dobře navíc. No a dostal jsem se na to VUT Brno, ale tam jsem narazil na tu matematiku, jo. Tam jsem se potýkal právě s pořád větší, jakože takovou existenční krizí, jo, protože otec už měl tehdy exekuce, jo, takže bylo to takové, jak říkám, na hovno. Takže já jsem měl na to studium nějaký příspěvek od rodičů, jo, ale spíš to bylo na té úrovni, že jsem musel o to nějak jako prosit a tak a bylo to takové jakože, to jako blbé, no, když prostě máte studovat a nevíte, jestli budete něco jíst, no.
Ale tam jako ty obory, třeba ta angličtina, ta byla úplně v pohodě, jo. Ta, jako, dělal jsem na střední němčinu ještě, jo, a tam byla, myslím, ta angličtina. Takže angličtina byla v pohodě, jo, teď tam byly nějaké ty věci, taky jako ty počítače, jo, to se tam třeba něco opakovalo a tak. Ale prostě nám tam dali, jak kdyby jednu matematiku, co navazovala jakoby už snad jako na matematiku z gymnázia, jo, ne jako z normální školy, jo, takže tam už se jako začaly derivovat a takové, jo. A to já vůbec, to jsme se jako snad ani neměli v osnovách, jo, jako na té střední nebo tak. Ale tam jsem, myslím, ještě to jakž tak šlo, nebo ještě, myslím, ten zápočet jsem, myslím dal v tom prvním semestru. Ale pak nám dali ještě diskrétní matematiku, jo, jako to počítání s jedničkama a nulama. A to byla taková mladší, nemoc příjemná učitelka, jo, a možná jsem tam byli párkrát nemocný a tak. A já jsem prostě neudělal zápočet, jo. Neudělal jsem zápočet a byl jsem z toho tak znechucený, jo, že prostě měl jsem tu chuť, jo, jakože dejme tomu něco přes ty počítače, jo, to právě ten obor měl navazovat, ta manažerská informatika měla navazovat na ten náš obor informatika v ekonomice, jo, to nám i tak řekla na té střední a tak. Takže jsem narazil na diskrétní matematiku, jo, a já jsem tam právě si tehdy našel přítelkyni, no a už bylo potřeba platit nájem, jo, takže jako já jsem si našel jsem si brigádu, zapojoval jsem zásuvky a tak, ale to bylo prostě pár korun, jo, a z toho jako nešel platit nájem a jídlo, jo, a ještě do toho studovat, jo, a prostě nevím, mě to tak přestalo jako tam jako bavit, jo, i ten rektor tehdy nám řekl, jo, že tak jak tam jsme seděli při tom zahájení na té fakultě, tak nám řekl, že za rok 80% z vás, co tady sedíte, tady nebudete. Jo, jo, a s takým přístupem prostě, když to je na té škole, tak je to asi fakt jako asi těžké, no. No, takže já jsem potom si našel práci, pracoval jsem tehdy právě byl v tom Brně, jo, a došel jsem na úřad práce, jo, a řekl jsem, že mám tu maturitu, jo, na té obchodní akademii. A to byl, myslím, rok, já nevím, 2007 nebo tak. A zrovna, myslím, byla nějaká taková ta hospodářská krize, jestli se nepletu trochu. Jo, a tam mě na úřadě práce řekla, že pro mě tam nemá žádnou jako práci, jako nabídku. Jo, a hned se mě začal v hlavě odehrávat takový dialog. Jo, že tak kurva, proč já jsem 4 roky chodil na střední školu, kde jsme se museli učit spoustu věcí, jo, a dělali jsme i jako spoustu testů a tak dále. Jo, a to právě nevím, jestli to tak možná, jako právě moje matka měla takovou představu, že za mě bude inženýr a tak dále. A já jsem si říkal, tak mám maturitu a z angličtiny všecko, teď Brno, veliké, jo. A na úřadě práce mě řeknou, že tam pro mě nemají žádnou nabídku, jo, konkrétní, tak jsem hledal a potom naštěstí kámoš nakupoval v jednom e-shopu s hudebninama Audiotek a on si všiml, že tam mají nabídku práce jako skladníka a já jsem to měl jako, nevím, to je jako kousek, no, jako pěšky to bylo třeba 35 minut v Brně, jo, ale tak jsem tam poslal životopis, jo, a vzali mě, no. Tak jsem tam dělal skladníka, nejprve expedičního, potom jsem po jednom roce nebo tak nějak povýšil na přijímacího skladníka, jo, že jsem tam nemusel celý den chodit po skladě, ale potom jsme se rozešli s tou bývalou a nevím, tak mně přišlo to Brno potom jakési
traumatické nebo co. Nevím, možná jsem měl třeba takovou tendenci se rozbrečet, když jsem viděl ty místa, kde jsme šli spolu, jo? Nebo nevím, no. Tak jsem řekl, že chci odejít, jo, a už jsem měl najít tu jinou práci ve Velké nad Veličkou v Euroform, kde hledal pan ředitel asistenta. Byl jsem na pohovoru, řekl, že mě bere. Jo, ale já jako mladý blbý jsem si všecko tak jako nezjistil, co bych měl, jo, takže já jsem tam dal výpověď, jo, to jako přijali v pohodě. A jakože nastoupím do toho Euroformu v té Velké nad Veličkou. A já jsem tam došel ten první den. Myslím, na 7 hodin jsem měl dojít, nebo na 8. A byla tam nějaká prostě paní, kterou jsem měl teda nahrazovat, co mě jako chtěla jako to začít zaučovat. A prostě tak mě to nějak trochu vysvětlovala. A teď už bylo snad 10 hodin. A ten ředitel tam jako pořád nebyl, jo. Co vlastně jsem čekal na něho. Jsem vlastně jako čekal na něho, že teda se do toho spolu pustíme, jo. Že on i chtěl, jako abych nejenom dělal jakože sekretářku, co bude zvedat telefony, nejenom vrátného, co bude otvírat bránu, ale ještě, abych s ním jezdil do zahraničí a dělal mu tlumočníka v němčině. A ještě se mě ptal při pohovoru, jestli mám svůj oblek, jo. A tam mě, mám dojem, nabídl plat, teď nechci kecat, ale mám dojem snad jestli 18 000 hrubého, jo, nebo něco takového. Úplný výsměch prostě, jo. Ale mně to bylo jedno, protože, nebo jedno. Jsem si řekl, tak začneme, jo, na něčem uvidíme, jo, budu mít nové pracovní zkušenosti a tak. A už bylo mi, myslím, teda 10 hodin nebo tak, a on tam pořád nebyl. A ona na něho, myslím, taky čekala, jo, že aby mě jako to mohli jako nějak zaučovat, nebo to. Tak já jsem šel do kanclu, kde byli ti kluci, co to tam kreslí, ty vysokové formy a tak. Nevím, tam byli 3 nebo 4. A já jsem viděl, že jsou náci smutní nebo skleslí. A říkám, co je, kluci? V pohodě, všecko dobrý, nebo co? Děje se něco, nebo... A ten jeden říká, no, tož děje, neděje, prostě tu je to takové blbé, že prostě nejsou výplaty včas. Říkám, a jak jako nejsou včas? No, že třeba dostáváme výplaty s půlročním zpožděním, jo, něco takového, jo, a co si řekl, že když někdo jako kor potřebuje peníze, tak jako dostane zálohu a potom jako v těch dalších měsících se mu to nějak jako zaplatí. Říkám, to si děláte jako prdel, ne? Jako, říkám, a proč tedy jako jste? No, my jsme nic nenašli lepšího a tak. A říkám, tak to ne teda. Jo, tak prostě jsem si vzal věci a šel jsem, jo. Říkám, tak to ani náhodou prostě, jo. Mimochodem to je bratr zubařský paní Pláškové z Lipova. A je manželka toho ředitele tehdy si přivydělávala tím, že roznášela letáky. Jo, takže děkuji, nechci. No a potom jsem našel inzerát. Potom jsem našel inzerát na webu pracovního úřadu, kde hledali do firmy Seiko Flow Control asistenta nákupu. Tak tam mě vzali a tam to probíhalo tak, že jsem dělal nákupčího pro spotřební a výrobní materiál, kde ten spotřební materiál jsem jako objednával, jo, na základě třeba už minulých objednávek, jo, vždycky se tam dělalo to výběrové řízení. A ten výrobní, to probíhalo tak, že jsem komunikoval s rakouským kolegou, který mě poslal seznam materiálu, co mám poptat u různých dodavatelů v zahraničí.
to byl teda Rakušák a já i když jsem tu němčinu měl, tak prostě bylo pro mě snazší komunikovat v angličtině, jo, možná trochu tak i jako strucu. Jak by řekl jeden můj současný kolega, za Osvětím je to pořád málo. Takže asi tak, takže jsem s ním komunikoval v angličtině, jo, a tak to jsme fungovali. Měl jsem tu pracovní smlouvu na dobu určitou na 12 měsíců. Když mi končila pracovní smlouva, tak nic nenasvědčovalo tomu, že by mě ji neprodloužili. Jo, až na to, že mě upozornil jeden kolega, že, cituji, Stando, máš štiku v rybníce. A říkám, jakou štiku, jak to jako myslíš? Že vzali jednoho kluka, co bude tvůj nástupce a jel na školení do Rakouska. Tam jsem byl jako také, jo, na jeden týden v té jejich centrále. Takže takto za zádama, to bylo tehdy za pana Zemánka, což byl strašný řiťolezec, který třeba zkusil to, že na zeď té firmy nechal vyrobit ceduli s názvem ulice, která jako se stejným jménem, jako je jméno toho majitele, jo, až takový řiťolezec. Je to prostě lhář, je to křivá osobnost, nemá problém s tím lhat do očí, nemá problém s tím říct údržbářovi, že se s lůzou bavit nebude a tak dál, jo, takže tento se i jako zapříčinil proto, aby tam vzali mého nástupce, Roberta Majora. To je strašný kokodačurák, Robil, asi se díváš, sorry, ale prostě si takový. Jo, on fungoval takovým stylem, jo, že já jsem potom tak automaticky to jako vyplynulo, jo, že jak jdu z toho Rakouska, tak že mu mám pomáhat v práci a tak ho jako školit, jo, ale pořádně nikdo neřekl, že budu končit, to tam řekla až, myslím, 14 dní před koncem smlouvy. S velkým smutkem jedna kolegyně z Blatnice, že si jako vím o tom, říkám o čem. A ona tak jenom řekla, že mi to řekne pan Zemánek, jo. Ani to nechtěla říct, jo, byla z toho smutná, že bych měl jít pryč. Když viděla toho kokota, jo, toho Roberta Majora, jak se tam chová. Potom došly i ze spodního patra dvě holky, co tam dělali, mám dojem účetnictví nebo tak, jak tam chodili jako na kávu do toho našeho patra, tak jako, tak řekli, Stando, ty tady končíš? A proč? Nechoď pryč, my tady chcem tebe, ne toho kokota, jo. Tak jsem řekl, já nevím, jestli končím, jako, jestli to víte, tak dobře, ale já to nevím pořád, jo. Jo, takže potom došel ten Zemánek, jo, tak mě jako oznámit, že pan Kolár se rozhodl mě neprodloužit smlouvu, protože má málo práce, jo, prostě průhledná výmluva, jo, jenom prostě se mu nelíbilo, že já jsem férový člověk, přímý, jo, upřímný, jo, byl tam právě taky konflikt, jo, že on mě něco přikázal koupit, co bylo nutné objednat, jo, tak já jsem to hned udělal, protože řekl, že to tam jde jako o minuty pomalu, jo, nebo tak. A potom, jak došla, kdyby člověk z té rakouské pobočky, jak vždycky kontroloval ty nákupy, jestli se vždycky uskuteční výběrové řízení, tak se ptal jeho, proč se tady neuskutečnilo v tom případě a on řekl, že o tom nic neví, jo, takže oni měli to jednání, kde mu to vytkli, tomu Zemánkovi. On došel za mnou, protože se mě ptal právě ten rakouský kolega, jak to teda bylo. Já jsem mu to řekl, jak to bylo. A potom došel ten Zemánek, jo, a že normálně tvrdil prostě do očí, že to bylo jinak, jo. Tak já jako říkám, hej, to teda jako ne, jo. Tak jsem si stoupnul, jo, protože já jsem seděl, on tak jako stál nade mnou. Jo. Tak jsem si stoupnul, podíval jsem se mu do očí a říkám, pane Zemánku, já vás prosím o korektní jednání. Jo.
On, jaké korektní, já jednám, říkám, nejednáte, jo, a prostě takže tím usoudil, že nebudu jeho řitilezec, takže proto Robert Major, jo, to netušil, že to je ještě větší kokoda Narcizagon, který měl ambice se dostat na jeho místo, takže potom ho taky vyhodili, toho Roberta Majora. A mám dojem, že už jako několik roků tam ten Zemánek není. Jo. Takže jsem pracoval tady, no a potom jsem přemýšlel, co dál. Jo, projížděl jsem ty inzeráty. Často jsem viděl inzeráty typu přijmeme CNC programátora a plat třeba, nevím, 35 000, 40, 38, tak. Tak jsem si řekl, tak dobře. Tak jsem si přes úřad práce udělal rekvalifikaci na CNC programátora. Ale to jsem netušil, že to je celkem k hovnu, jo. No nicméně, mě to stejně nakonec pomohlo. Takže já jsem měl tu rekvalifikaci CNC programátora a chtěl jsem teda najít tu práci na tuto pozici. Tak jsem to rozesílal různě do firem. Jo, a když už se někdo obtěžoval mě odepsat, tak mě napsal, to byla myslím firma Mercat, tady myslím z Hradišťska, že sice někoho hledají, ale hledají někoho jako hotového člověka, jo, do koho prostě to nemusí nějak jako moc zaučovat. Jo, a že jako to, že mám certifikát ze školení z úřadu práce je pro ně málo, jo. Tak jsem si říkal, aha, tak a k čemu jsem si to jako dělal teda? No nicméně jsem narazil teda, nevím jestli na inzerát, anebo jsem tam napsal jenom tak, na firmu Kaskoformy a jsem tam poslal životopis, šel jsem na pohovor a tam mě teda vzali. Byl to pan Šťastný, to byl jeden ze spolumajitelů. Během té doby, co jsem tam pracoval, se jako rozkmotřili s těma původníma majitelama, on si udělal svoji firmu a tak dál. Někdy je to zajímavé i sledovat, co se děje v tom vedení a tak dál. Takže tam jsem pracoval, mám dojem 7 let. A to byla práce v kanceláři, za počítačem. Chystal jsem tam programy na obrábění tvarových ploch pro lisovací formy na plasty, pro výrobu pro automotiv. Různé jakože takové jakože teda jakože panely, jo, nebo nevím, palivové čerpadla, světlomety a tak. A to se tam dělalo v izraelském programu Cimatron, to programování pro ty CNCčka, těch tvarových ploch. A konstrukce tam jela v CATI. A potom se přistoupilo k tomu, že se objednalo rozšíření i pro nás CAD programátory, aby to mohlo být dobře napojené na to úložiště, na Smart Team, i jako s revizema, s úpravama. Takže to, co jsem se naučil na tom kurzu přes úřad práce, jsem použil tak z 5%. Jo. Všecko jsem se musel naučit znovu. Jo. Nebylo to na té bázi programování přes ty G-kódy, jo, řádek pořádku, jak se to dělá přímo na těch mašinách. Ale bylo to prostě takový jako 3D simulátor, jo, kde to musel prostě naimportovat ten model, usadit nulový bod, procedury, výběr nástrojů, jo, potom nějaká udělání průvodky, výkresů, vygenerování toho kódu pro ty jednotlivé mašiny a tak.
Jo, tam jsem dělal ty programy pro to obrábění toho železa, těch tvarových ploch a také zvlášť se dělalo při té výrobě těch forem elektroerozivní obrábění, takže tam jsem programoval, vytvářel grafitové elektrody, jo, jako tvarové, jako obtisk těch ploch, jo, a frézování těch grafitových elektrod a potom na elektroerozivní přístroji se to tak v také kapalině se to tak jako vypalovaly ty tvary. No a právě tu jsem pracoval 7 let, jo, a já na základě toho domnění, že je to stabilní firma, výplaty jsou včas, tak jsem si začal nějakým způsobem i podle toho přizpůsobovat ten svůj soukromý život. Jo, koupil jsem dům a začal jsem ho spravovat, věnovat tomu veškerou energii, i jako peníze, jo, a po těch 7 letech se stalo, že mě prostě na hodinu dali výpověď. Jo, a to stylem, že v 11 byla porada, v 1 hodinu jsem šel s vedoucím za dosazeným ředitelem nástrojárny, který předtím dělal vedoucího konstrukce, za Richardem Staňkem, a tam mě teda oznámil, že mě ukončuje pracovní smlouvu a že už zítra nemám chodit, že si mám vzít věci, odevzdat klíče a že mě všechno zaplatí tak, jak mají. Což musím říct, teda k jejich ctí udělali. Jo, všecko tak, jak má být. Jo, jako škoda, no, jako já jsem pro ně mohl 2 měsíce ještě být užitečný, jo, ale oni asi z nějakého takového jako paranoidního strachu, že bych snad tam jako kradl nějakou dokumentaci výrobní nebo nevím, mě prostě nechali doma, jo. Tak jako, co se dá dělat. Takže to bylo taková situace hodně jako nečekaná, jo, byť teda to bylo utlumené tím, že jsem dostal odstupné a ještě jsem teda byl jako ta 2měsíční výpovědní lhůta, ještě tu jsem měl zaplacenou. Jo, nicméně prostě já jsem, dovolím si říct, takový celkem citlivý člověk, jsou ve znamení vach, jo, takže když mě něco tak jako rozváží, tak to někdy trvá delší dobu, než se dám zase dohromady. Když potom do těch starostí, jo, že najednou vám dají výpověď a vy už máte ten život nějak jako naplánovaný s tím příjmem, i s tím, že budete dojíždět prostě, jo, nějakou tu trasu. Když právě už s tím je spjato víc lidí, jo, tak potom je to o to těžší se s tím jako vyrovnávat. Teď jakoby zmobilizovat ty svoje duševní síly, zvážit co dál, jo, a tak dál. No a já jsem ještě byl v takovém tom jako šoku, nebo v takovém jako tom driveu, jako že jsem chodil pořád do té práce, tak hned jsem si hledal jinou. A problém, jo, jako problém, byl jsem jenom na 2 pohovorech. Byla to hned vedle, ne v tom samém areálu, ale na dohled. Jedna firma, co dělá s hliníkem, je to ve Slavkově taková nová hala z Slavkov u Dolního Němčí, jo. Jak je tam ten bazár s těma starýma věcma, tak za ním je taková velká budova, teď nevím, jak se to jmenuje. Nevzpomenu si. Oni tam dělají z hliníku, jo, takové soustrouhy a tak. A tam právě hledali jednu pozici, jak kdyby do administrativy, já nevím, to bylo snad jestli příprava výroby, nebo zadávání položek do Heliosu, nebo nevím, něco takového. A pak tam hledali obsluhu CNC. Jo. A vlastně já jsem měl zkušenosti, dejme tomu,
bych mohl dělat obě tyto pozice. Jo. A já na tom přijímacím pohovoru, já jsem tomu věnoval hodinu jsme spolu mluvili. Jo, o tom, co jsem tam dělal, co znám, ta technologie a tak dále. A ani jsme snad nějak nediskutovali o tom platu, oni to myslím měli v inzerátu. Já jsem jim řekl tak, jo, že prostě mají tam nějaký ten plat, jo, že, tak jsem řekl, že bychom to zkusili jako pracovní, zkušební dobu a že bychom viděli, jak to bude fungovat vzájemně. Jo. Tak on už se bavil o stravenkách, jo, a to říkám, dobrý, tak prostě pohoda. Že mě pošle do 2 dnů pracovní smlouvu, jo, a tak už si říkám, paráda, vyřízené, bude to v pohodě. A on se potom neráčil, to byl, myslím, nějaký už možná jediný jednatel, jich tam, myslím, předtím bylo víc, nebo nevím. On se ani neráčil mě odepsat, že mě nepřijímá. Nebo že si to rozmyslel. Já jsem čekal prostě 1 den, 2 dny, 3 dny, týden, 14 dnů, 3 týdny, nic prostě, jo. Říkám, aha, no tak dobře, tak nic. No. Tak se potom dostavila asi taková trochu, nevím, takové znechucení, jo, taková prostě trochu možná rezignace, jo, že člověk dojde na pohovor, jo, má pracovní zkušenosti, je bez práce chvilku, jo, a řeknou mu, že ho berou, jo, a potom ani se neozvou, jo, a tak dále. Tak jsem šel ještě na jeden pohovor, to byla firma Koníček v areálu v Letu Kunovice. To byl celkem trapný rozhovor, jo, to byly tam 2 také, jako bych řekl, kozy, nevím, která byla větší, možná jedna byla větší koza. Mě napadl ten Koníček, protože můj bývalý kolega z toho Kaskoformy si má bráchu, který si vzal jeho dceru, mám dojem. No, to je jedno. A ještě tam pracoval u nich kdysi můj švagr, ale moc si to nepochvaloval. Jo, tak jsem si říkal, že bych mohl dělat tam. Jo, a to měla být pozice asistent nákupu, jo. A si říkám, mám zkušenosti, dělal jsem asistenta nákupu, byla to rakouská firma. Jo, prostě můžu si tam zavolat, ověřit prostě. Dělali to podobné, jo, bylo taky jako strojírenství, jo, prostě. Mám angličtinu, jo, mám nějak pasivně tu němčinu. Tak pro boha, jo, nebudu tam ani špekulovat s tou výplatou, jo. Tak mě tak jako zkoušeli, co jsem tam dělal. A teď ještě tomu pohovoru u toho Koníčka, u toho Kovokonu, předcházelo to, že mě poslali online test na vyhodnocení osobnosti nebo psychického zdraví nebo něco takového. A ten trval snad, jo, to mělo 2 části a to mně přišlo, že to bylo, ta jedna část byla snad na úrovni jakoby snad přijímaček na střední školu. Si říkám, hej, prostě nechce se mě, ale teda zkusím to udělat. Tak jsem udělal tu jednu část, to bylo na čas, druhou část, to bylo na čas. Pak se mě teda ozvali, že mám přijít. Tak jsem tam přišel, jo, a tak jako jsme se bavili, co jsem dělal, kde a to. A teď měla před sebou jakože ty výsledky asi a teď říká, a neřešíte teď v osobním životě něco takového, jako něco závažného nebo to? A říkám, no, možná rozvod. Proč se ptáte, jako, nebo to? Že no, jako ono je vidět, že se tady odpovídal upřímně, jo, ale že je to takové, jako že nevíme. Jo, a tam byly otázky typu, když vidíte, že rybář si napíchne žížalu na háček, je to pro vás, cítíte bolest, jo? Takové otázky, jo. A potom přišla řeč na výši toho platu a já jsem mi tam řekl, že bych se chtěl po zaučení dostat na 30 000 korun čistého.
A oni se na sebe podívali, jak kdybych jim řekl částku 60 000 čistého, mně přišlo. A si říkám, jako to se snad posrali, ne? Taková velká firma. A prostě a člověk, co tady prostě jim tvoří zisk v té výrobě. Jo, člověk, na kterém to visí ta výroba, respektive jako fungování celé firmy, jako mají problém s tím, jako komu nabídnout prostě po zaučení 30 000 korun čistého. Jsem z toho znechucený, jo. Si říkám, tak to jako se mě jako moc jako nelíbí, ale nechával jsem to ještě otevřené. Jo, jako měl to být teda jako asistent nákupu, no. Mám dojem. Ale řekl jsem, že mám i ty zkušenosti, že kdyby bylo třeba, tak třeba i to CNCčko jako bych mohl dělat, jo, zaskočit a tak dále. Že bych se do toho dostal, jo, že jsem to sice dělal jako v softwaru, kde to je složitější, jako ta příprava nebo ty kusy, jako, že jsem nedělal obsluhu CNCčka, ale že jako jsou ochotní se do toho dát, jo, protože když jsme měli tu rekvalifikaci, tak tam jsme to zkoušeli jako i na CNCčku. A závěrečný test té rekvalifikace byl takový, že jsme měli jakože napsat kód, když jsme dostali jako předlohu, jako kontru a napsat jako ručně po paměti ty kódy, jo, to jsem jako měl nejdřív a měl jsem to za jedna. Takže jsem v tom neviděl problém, jo. A potom mě napsali, že se rozhodli vybrat jiného kandidáta. Říkám, hej, tak já nevím prostě. Tak já mám zkušenosti prostě zase, jo, že bych tam mohl dělat prakticky práci za 2 lidi. I ten Helios jsem trochu znal, jo. Ať už to byl pohovor ten předešší nebo tento. A prostě ne, jo. A mně to přišlo, že já možná, jak mi právě dali tu výpověď a dělal jsem tam 7 let, tak já jsem měl trochu to sebevědomí už vyšší, jo, že jsem jako věděl, že už trochu něco umím. Takže já jsem se tam snažil působit takto jako, jak působím asi teď na vás na tom videu, jo, tak prostě jakože na rovinu, jo, bez nějakého pocitu, jako přehnaného studu, jo, nebo úzkosti, jo, nebo takového, jako že bych jim mazal med kolem huby, jo, jak to mají velice rádi na těch pohovorech, jo, aby jako cítili, že to bude někdo do party, kdo jim bude třeba jako zakrývat, že nepracujou a tak dále, jo, jak to třeba někdy tak bývá v těch firmách, jo, takže jsem se jim tam asi nehodil do toho krámu. Jo, a to ještě u toho koníčka, jo, že no, vy tady píšete, že umíte anglicky. Říkám, no, tak můžeme se chvilku bavit, klidně. No, tak nám něco o sobě řekněte teda, anglicky. Jo, ta jedna neuměla anglicky vůbec a ta druhá asi taky ne, jo, protože jako z ní nepadlo, mám dojem, ani slovo anglicky, jo. Jenom tak jako čekala, co já jí tam budu jako vykládat do anglické osoby. Já jsem to jako neměl připravené, ale řekl jsem jim tam, jo, prostě něco o sobě, trochu něco málo z osobního života, něco o té práce a tak dále. Co se ještě, myslím, jo, ona se ptala česky potom na nějaké věci, abych já odpověděl anglicky, jo, to bylo úplně trapné už. Tak jsem mi odpověděl anglicky všecko, říkám si OK, nějak jsem to zvládl prostě, jo, ale přesto mě napsali, že jako nepostupuju do druhého kola, nebo nevím, jo, a dívám nám třeba ještě úryvek z kanálu Zeptej se Filipa, kde má podobnou zkušenost a to se jednalo o pozici, která byla o hodně víc placená, o hodně víc odbornější, má výbornou historii, dělal v IBMku, dělá prostě učitele, školitele, přesně na to, co potřebujou, jo. A ten důvod tam asi byl ten, jo, že viděli, že to je moc upřímný člověk, moc má tak na bránku, moc tomu rozumí. Mohl by říct vedení, že někdo tam z té jejich party tam nemá co dělat, jo, tak ho prostě radši nevzali. A sami musím řekli, že hledají někoho, kdo s nima bude tak jako kecat v té kuchyňce, na té kávičce a tak, jo. Takže otázka. Je lepší být při pohovoru autentický a přímý, anebo tomu personalistovi mazat med kolem huby a snažit se ho získat
na svoji stranu a tak jako zapadnout do té party, kde se nebude nic dělat a bude se tak jako dělat, že se něco dělá a tak dále. Možná je výhodnější ta druhá varianta, jo, nevím. Ale teda, teď už se dostaneme k tomu, co je v nadpisu tohoto videa. K té výši té mé mzdy současné. A sice to teda, když jsem byl na pohovoru v této firmě, tak jsem zvolil tu první variantu, jo, že prostě nebudu tam hrát nějakého slizkého, prostě úlisného řitělezca, jo, prostě řeknu tak, jak to je, co se teď trochu odehrává v mém osobním životě, jaké mám pracovní zkušenosti, co jsem dělal, v jakých firmách jsem pracoval, jo. Nemám co skrývat, jo. Takže mě vzali v té současné firmě, kdy jsem teď pracuju zhruba 16 měsíců, mám dojem. No a co tam teda dělám v té firmě současné? No, takže pracuju z 90, no teď už možná ze 100% jenom tak, že pracuju jenom tak, že montuju regály v zahraničí. Jo, tak bych to jako zjednodušil prostě. Dělám tam nějaké přípravné elektrikářské práce, jo, ale prostě ta práce je o tom, jo, prostě dosáhnout toho, že dojede materiál na regály elektrické a nebo třeba jako stacionární a my to musíme s klukama prostě úspěšně namontovat, rozjezdit, jo, vyzkoušet všechny snímače, bezpečnostní prvky, jo, a předat tu zakázku, jo, s nějakým lehkým zaškolením, jo. A já teda, co tam jako nedělám, tak jako nezapojuju ty malé krabičky podle těch schémat elektrických a nezapojuju rozvaděč, jo, protože nejsou elektrikář. Ale jako přemýšlím, že bych si to vzdělání dodělal, abych mohl dělat i to, jo, protože si myslím, že to není zas tak extrémně složité, jo, protože to je prostě na jedno brdo. Ale jako nutno podotknout, že často, ne vždy, jo, není to celou dobu montáže, ale často se stává, že tam musíme nosit těžší věci, jo. A mám třeba jednoho kolegu, jo, co prostě vypadá, kdyby strávil veškerý volný čas ve svém životě v posilovně, jo, že s tím byste se jako nechtěli být, jo. Má problém mikrominého se zádama, jo, což bych i trochu přisuzoval té povaze té práce, ale on měl, myslím, i nějaký karambol, že spadl, myslím, na nějakou suť, myslím, z žebříku nebo něco takového. Takže ta práce se bez dobrého fyzického zdraví neobejde, jo. Takže je to prostě z určitého pohledu, jo, takové prostě, že jakmile by člověk měl prostě nějaký trvalý zdravotní problém fyzický, tak by tu práci asi nemohl plnohodnotně vykonávat, jo. Možná, kdyby tam jezdil jako ten elektrikář, jo, jako i ten elektrikář tam musí občas něco pomáhat, jako něco přenést a tak, jo, ale jeho primární práce je tam zapojovat kabely, jo, takže tam zase toto zdraví není úplně nutně potřebné na tak vysoké úrovni, tak ta síla, jo, fyzická, jo, takže tak, to bych ještě tak jako zmínil. No a teď k tomu hlavnímu, jo, kolik to sype. Já právě na tom pohovoru, jak jsem viděl ten inzerát, jo, tak se mě ptal pan ředitel, jakou mám tu představu o tom platu, tak já jsem řekl, viděl jsem nějakou částku v tom inzerátu, takže předpokládám, že k té částce se aspoň po nějaké době dopracuju. Ještě jsem teda kývil na to, že jsem ochotný v případě potřeby i zaskočit na tu dílnu pracovat, jo. Což nakonec to tak bylo z toho začátku, jo. Že já mám dojem první 3 měsíce
pracoval na té dílně, jo. Já jsem to jako uvítal, jo, abych jako viděl prostě, jak se to vyrábí, z čeho se to skládá, jo, prostě, abych viděl tu technologii, jo, protože já si myslím, že to je důležité pro tu montáž, jo. Takže jsem tam obsluhoval na děrovacím stroji a taky jsem pomáhal kolegovi na CNCčku, jednomu kolegovi na 3.8 CNCčku na horizontálním, i jsem zaskakoval na CNC soustruhu, takže takové práce jsem tam dělal, no nicméně. Když člověk by dělal jenom v této firmě, jenom na té dílně, tak ten plat je celkem žalostný. Jo, tam je tam jeden kolega, který pracuje na té dílně, jenom na dílně, jeden kolega, který je pracovitý, svědomitý, jo, řekl bych, že celkem i jako pečlivý. Trochu mám takový dojem, že asi to měl v životě celkem těžké, jo, absolutně nekonfliktní, neútočný. Říkali mě kluci, že byl na nějaké operaci mozku, jo, má tady takovou jako velikou výzvu. Pak mě říkal ještě jeden kolega, že to měl asi z drog, jo, ale teda říkal jsem si, že s tím klukem bych rád jezdil na montáže. Jo. Fakt naprosto v pohodě kluk. Pak tam dělá, no a právě tento kluk tam dělá takové ty práce, jakože ne u CNCčka, jo, takové jakože spíš něco vrtá, něco přemísťuje, jo, nebo něco zkracuje, nebo tak. Ale já si myslím, že má navíc, jo, že prostě oni ho tak tam dali, jo, že prostě potřebovali to místo jako zaplnit a tak se na něho dívají, jakože navíc nemá, já si myslím, že má. A pak je tam ještě jeden, který jezdil na ty montáže, i umí anglicky a on dělá u toho soustruhu. Taky výborný klučina, mladý prostě, v pohodě, nekonfliktní, svědomitý. Jo, jsou tam spíš také tendence, jako že aby ho všichni jako sledovali, jestli tam jako pracuje. Přitom on tam celou směnu stojí na nohách, jo, prostě a furt něco jako dělá, chystá si, jo, nebo prostě obsluhuje ten přístroj, jo. A už tam jsou také tendence, jako že ho podezírat z toho, že nevždy splní normu a tak, jo, nepřijde něco férové vůči němu. Pak je tam další kolega, co teda je tam největší mistr přes ty CNCčka, myslím si, že na něm to stojí, tam ta výroba. Jo, co to plně ovládá, výborný spolupracovník, jo, perfektní, spolehlivý, svědomitý. Jo. No a ten klučina u toho soustruhu, jo, on právě byl i na nějakých těch montážích a on řekl, že mu to nevyhovuje, jo. No a ještě ten, co byl na té operaci s tou hlavou, tak mě říkal, že on kdyby si neudělal, on dělá tady jenom na té dílně, že on kdyby si neudělal žádné přesčasy, tak mu na účet dojde jenom 20 000 korun, jo, což je fakt prostě žalostné. Fakt žalostné. Jo, ale tak prostě nevím, jestli mu to vyhovuje, jo, ale asi je rád, že je rád, jo. A myslím si, že to, že se trvává na té pozici ve firmě nebo v té firmě, je ovlivněno tím, jak se o tom bavím na tomto kanále, tím toxickým dětstvím, jo? Že prostě spokojí se s málem, má malé sebevědomí, nemá nic moc jako veliké ambice, jo? A prostě bere ten život, jak k němu přišel, jo? A má strach to nějak jako měnit. Jo, takže kdyby člověk dělal v té naší firmě jenom na té dílně, tak si moc nevydělal. Jo, ale prostě, tak já jsem si řekl prostě, chci to znát tu technologii, jo, takže jsem tam dělal první 3 měsíce. Jo. No a teď teda konečně, jo. Já jsem si udělal výpis všech mezd, co mě přišly v čistém, a udělal jsem
Jo, tady to je v čistém. Jo, takže asi ty první 3 měsíce to je asi jenom na té dílně. Asi tam možná byl jsem tam nějaký přesčas. A jo, jak jsem právě nastupoval, jo, takže jsem tak jako řekl, jo, že vidím, co jste měli v inzerátu, rád bych se na to dostal aspoň po nějakém čase, takže tak to vidím. Tak mě to odkýval pan personální i pan ředitel. Dál jsme se o tom nebavili. A pak jsem šel podepsat tu smlouvu, jo, a tam jsem viděl 150 korun, celkem jako 150 korun hrubého. Jo, z toho 110 korun je, mám dojem, nebo 100, nebo 90 korun, nebo 110, nebo tak nějak. To bylo jako fix. A ten zbytek do těch 150 korun jako pohyblivá mzda, jako složka, jako osobní ohodnocení. Říkám si, ty vole, prostě, a říkám, kašlu na to prostě. Chci to zkusit, jo. Takže jsem takto tam nastoupil. Jo, takže ty první 3 položky jsou výplaty ty první 3 měsíce, co jsem dělal jenom na té dílně. Některé, asi ta druhá, tam mě asi vraceli nějaké daně, nebo jestli to byla až ta druhá větší, nebo to už byly přesčasy, nebo to už byla ta montáž s přesčasama, nevím. Jo, ještě. Na těch montážích se pracuje tak, že pracujeme, když je potřeba, jako pondělí až sobota. Už se i stalo, že jsem pracoval v neděli, ale třeba mám dojem, že v Bavorsku, jak jsme byli, tak tam je v neděli zakázané pracovat. Tam jsou jenom otevřené obchody. Takže my pracujeme pondělí až sobota, se dá tak jako říct, jako všeobecně, a pracujeme od 7 minimálně tak do 3/4 do 5. Občas se stane, že i třeba do 5:30, už se i stalo, jo, třeba teď na poslední montáži, do 6 bylo i pár takových extrémů, jakože kdy to bylo jako o hodně jako dél, jo, kdy třeba jsme se vraceli, nebo byl poslední den předávky a ten majitel byl ochotný si to převzít i později a tak dále. Takže tam třískáme přes časy, jo, na té montáži. No a v té firmě DESu to je tak, že my máme nějaký ten časový fond a když teda není montáž a není třeba moc práce na dílně nebo není potřeba nutné tam chodit, tak jsme doma. Jo, jako ono se dá říct, že tento režim mě celkem vyhovuje. Jo, prostě takové jakože třeba hodně práce a pak třeba chvíli nic, jo, pár dní si odpočinu. Jo, a tak se třeba odreaguju, třeba jak teď a tak. Takže tak to jako mám, jo, že prostě už nedělám na té dílně, už dělám jenom ty montáže, v zahraničí z 95% se dá říct. A děláme takto ty přesčasy, jo, pondělí, sobota. A to, co mě dojde na účet, co vidíte ty hodnoty, tak to jsou teda ty odpracované hodiny plus ten časový fond nemáme online, jo, to máme jenom jako, že se zeptáme, kolik v něm máme. Jo, takže jak mě začaly chodit ty výplaty z těch montáží, já nevím, asi od té třeba 4. položky, nebo nevím, tak tam prostě je někde na firmě, jo, prostě v počítači, to moje konto s těma přesčasama. A já jsem se jako nepátral, kolik tam mám hodin, já jsem se zeptal třeba jednou, jo, nebo jak třeba dopředu řekl pán ředitel, že může být třeba 3 týdny doma, jo, že tam máme jako hodin dost, jo, přesčasových, jo, takže já jsem třeba 3 týdny doma, ale to stalo třeba 2krát, jo. A mně jde ta výplata jakoby z toho časového fondu. Jo, takže třeba nevím, plácnu, jo, že třeba některá ta výplata, nevím, která to mohla být, třeba ta 24 903. Jo, vlastně, to jsou výplaty, že vlastně to, co je na začátku, je poslední výplata, jo, takže když bereme od konce, tak já nevím, třeba ta výplata třeba v půlce někde, nevím,
to bylo třeba, že jsem byl 3 týdny doma a šlo to z toho fondu. Jo? A nebo některé, možná třeba když je vyšší, tak to bylo třeba, že jsem byl i na té dílně, když jsem měl volno. Jo? Nevím právě, jestli v těchto výplatách je někdy započítán ten časový fond, jakože v tom smyslu, jakože buď jsou na montáži celý měsíc, anebo jsou doma a čerpá se ten časový fond a pořádně něco ostává a to se proplatí. Jo, to právě nevím. To asi se jako spíš jako neproplácí, spíš se to tak jako hrne pořád dopředu, jo, že až je proluka, tak se to bere z toho časového fondu. A spíš to asi funguje tak, že třeba na konci roku, když to někdo nechce převést, tak si to nechá proplatit. Jo, třeba je tam jeden vedoucí, jako jeden z těch hlavních, myslím říkal, že měl za minulý rok, má 400 hodin přes času. Jo. Takže si to může třeba nechat proplatit. Jo. Jo, takže toto je ten časový fond, jo. To je prostě taková jakože taková věc, jo, že když je ta proluka, tak se to čerpá z něho a když tam něco ostává, tak se to vždycky asi převádí do toho dalšího měsíce a tak. A teď my, protože jezdíme do toho zahraničí, tak my dostáváme cestovní náhrady v eurech. Jo, když jsme u nás, sem tam, tak jako v korunách. Jo. Takže my dostáváme tady k tomuto cestovní náhrady. Jo, ale zákon umožňuje vyplácet, mám dojem, jenom 75% jakoby té standardní částky, která je daná pro tu kterou zemi. Jo, takže nevím, jestli byli třeba v obraze, jo, že to byla, myslím, ta výplata možná tady 27 000 třeba 563. To mám dojem bylo, když jsme byli 3 týdny v Holandsku, nebo to bylo 3 až 4, jo, teď nevím přesně. Dělali jsme tam pondělí až sobota a měl jsem i ty přesčasy a došla mě ta výplata 27 563. Jo, a já jsem jako nepátral, jestli mě převedli ty přesčasy do dalšího měsíce. Asi jo, do toho fondu, asi jo. Plus další věc, na tu zakázku jsou nějaké normohodiny. Když se ty normohodiny splní, tak mám dojem, že vedoucí výpravy dostane nějakou odměnu a my jako asi utřeme, jo. Ale on, mám dojem, má trochu možnost dát individuálně osobní ohodnocení. Možná je to spíš jako ne, v některých případech, nechci všem křivdit vedoucím, možná je to v některých případech spíš jako podle sympatii, jo, ale to je už jedno, to kašlu. Jo, takže je možné, že prostě tyto částky, co vidíte, jsou možná sem tam ovlivněné tím, že třeba jsem dostal třeba, nevím, pár stovek, jakože ohodnocení, že třeba jsem tam jako pracoval jako dobře výkonně, jo, na 150%, do roztrhání těla, tak jo, takže jdeme tomu těch 27 500, jo, takže jdeme tomu 3 týdny až měsíc v Holandsku, dojde na účet 27 563. Ty přesčasy se převedou do časového fondu a dostaneme náhrady v eurech. Už si nevzpomínám přesně, ale mám dojem, že jsme tehdy dostali jestli 900, třeba 60 euro, jo, tak prostě dejme tomu 960 euro, nebo nevím, 950 nebo 900, to je jedno. Jdeme třeba 900 euro a 27 563. Jo, takže to máme jako plácnu prostě. 50 000, jo. 50 000 dostanu prostě, jakoby, dejme tomu čistého, jo. Protože ty náhrady to prostě dostaneme na ruku, jo.
A ty náhrady tam můžeme jako od toho vedoucího jako brát hned, jo. Takže někdo, kdo žije od výplaty k výplatě, tak prostě dostane náhradu, jo, třeba hned první den si řekne o nějakou zálohu, jo, jde to, utratí to za jídlo, někdo třeba jako za cigarety, za chlást, jo. A tak třeba potom, jo, ve výsledku. My si tam musíme kupovat teda tu stravu za vlastní, jo, takže dostaneme třeba těch 950 € za ty 3 až 4 týdny v Holandsku, z toho si platíme stravu. Takže, a třeba pití, jo, chlast, cigarety. A domů si dovezeme potom třeba, nevím, plácnu třeba někdo třeba 700 €, někdo 500 €, někdo třeba 0 € a někdo třeba 0 €, jo, že tam všecko propije třeba a tak, jo. Takže možná ještě, abyste byli víc v obraze, já nevím, tak kdybych to měl jako zprůměrovat, jo, tak prostě tady k těm cifrám, co vidíte, dejme tomu, můžeme přičíst měsíčně, já nevím, prostě, že jsou třeba 2 až 3 týdny v průměru, jo, že jsou třeba 2 až 3 týdny, jo, říkám, někdy to je třeba 3 týdny v kuse, někdy to je prostě 4 dny, pak třeba 3 dny pro Luka, pak třeba 14 dnů, jo, pak třeba 1 den pro Luka, pak třeba týden, jo, tak prostě různě. Takže nevím, plácnu prostě, tak dobře, neříkáme 900, 950, ale řekněme třeba v průměru odhadnu třeba 500 €. Jo, jako já bych to dopátral, jo, kdybych si prošel všechny výplatnice, nebo tam to myslím, nevím, taky možná úplně není, jo, to bych si musel vyžádat, jo, vyžádat prostě, oni to mají na té firmě, tu evidenci, jo. To se mě nechce prostě počítat, jo. Jo, takže k těmto částkám si můžeme přičíst, jo, ať nežeru, prostě nevím, 500 €. Jo, kolik to je? Třeba 12,5 tisíce nebo tak, jo. Takže když přičteme, jo, já jsem to teda si to tady nechal zprůměrovat za těch 16 měsíců, jo. Je to 28 984 plus, jo, plácnu, bajoko, prostě plus minus 500 €. Jo, což je nějakých těch 12 tisíc, jo. Takže se dá říct, že tyto peníze já teď mám. Jo, 28 984 plus, jo, v průměru třeba 500 €. Jo, kdybych to měl zprůměrovat třeba na 6 měsíce. Možná je to 600 € v průměru, možná je to 650 €, já nevím, prostě dávám tak jako 500 €. Takže mám víc, než jsem měl v těch minulých pracech, jo. Ať to byl skladník, ať to byl asistent nákupu, ať to byl CAD programátor, jo. Tam to vycházelo ta čistá mzda. Tam jsme měli jako 13. plat, jo, částečný 13. plat. A tam mám dojem, to bylo v průměru za těch 7 let, co jsem tam byl, tak myslím, jak jsem počítal, mám dojem průměr posledních 6 výplat, tam to bylo možná tak, nevím, jestli 31 500 čistého nebo tak. Jo, ale musel jsem si platit, vlastně nemusel. Tam jsme vlastně, jo, to vlastně bylo včetně příspěvku na dopravu. Jo. Tady příspěvek na dopravu nemám, ale jelikož jezdím jenom na ty montáže, tak pro mě kolega dojede, když jako řeknu, tak i domů. Málo kdy třeba řekne, abych třeba přijel přímo na firmu, jo, což mám třeba, nevím, 20 minut. Jo, anebo někde na půli cesty, když mi tak vyhovuje, nebo tak. Jo, takže víceméně bych nemusel mít ani auto, jo, ale já mám takovou jako slabost na ty auta. I v nich mám utopených už dost peněz, jo. Takže jo, tyto peníze plus v průměru třeba, jo, 500 € jdeme tomu, nemusel bych mít nutně ani auto teď, jo, nemusel bych platit ani žádnou naftu, jo. Takže mám víc peněz, než jsem kdy kde měl, jo. A teď mě napadlo, jo, aniž bych jako započítával ty náhrady v eurech, tak mě napadlo to teda porovnat tu moji mzdu. Jo, že tam mzda je ovlivněná prostě nějakým jako těma daněma, odečtem a tak dále, jo.
Takže jo, mám dojem, že možná došlo k navýšení té mé mzdy třeba o 5 korun, o 10 korun, nevím, jo. Mám dojem, že jsem viděl poslední výplatnici nějak před pár měsícema, nebo nevím, jo, takže nevím úplně přesně, jo. Jenom tak prostě orientačně mám. Jo, tu jsem třeba se díval, jako kolik zaplatím, aby tak aspoň jako orientačně, kolik jako zaplatím. No, já to tady počítal blbě, já jsem mu to napsal, že to jsem psal čistého. Jo, tak tu ten jako, abych zhruba věděl, jo, kolik platím na sociálním a zdravotním, jo, jako daň. Jo, takže to mám tak 38 hrubého, což odpovídá tomu inzerátu, jak jsem nastupoval, jo. Tady teda, jo, kolik to zhruba dělá. Tady kolik odvádí zaměstnavatel, to je taky dost peněz, jo. Jo, takže by oko, můj zaměstnavatel má se mnou celkem náklady 50 844 korun, přes 50 000, jo, plus minus. Ohledně jako té mzdy jako samotné, jo. A teď mě napadlo to porovnat se státní správou, jo, víš to video na začátku, jo. A to teda nemluvíme o tom, že mám k té mzdě, jak jsem řekl, v průměru by oko 500 euro navíc, jo. Takže jo, první jsem to chtěl porovnat s průměrnou mzdou v České republice a vyjádřit v procentech. Jo, takže když nepočítám to, že k výplatě dostávám cirka dalších 500 euro jako náhrady, tak na tom jsou, takže vydělávám 65,8% průměrné mzdy v České republice. A teď je napadlo, jo, udělat porovnání té mé mzdy, jo, zopakuju, kde není započteno těch, dejme tomu v průměru 500 euro za ty cestovní náhrady měsíčně. Tak porovnání, kolik teda, jak si na tom stojím v porovnání se státní správou, jo. Takže, když teda nepočítáme ty cestovní náhrady moje, tak ta moje mzda je 91,5% průměrné mzdy ve státní správě. Jo. A to mám jenom maturitu na obchodní akademii. A mám si odvažuju říct fortel, jo, určitý jako práci, jako odhodlání a celkem šikovný, učenlivý jako kluk, jo, takže umím zabrat, když je potřeba, jo, takže dá se říct, že momentálně se živím rukama, jo. Je potřeba u toho trochu přemýšlet, jako je, jo. Tak a dávat pozor, aby člověk si třeba nezabil, s někama nespadnul, nebo aby na něho něco nespadlo, nebo aby nezakopnul, jo, nebo tak. Takže tak to je. Takže ve výsledku jsem na tom ještě lépe, než tak, že mám 91,5% průměrné mzdy ve státní správě. Jo? Protože mám ještě 500 euro navíc. Průměru, jo, říkám, když jsme celý měsíc pryč, tak je to třeba 960 euro, 980 euro, nebo jak to bylo. Záleží prostě od toho státu, i tam jsme dlouho a tak dále. Takže, jak by řekl Paroubek, nechci se vás dotknout, ale kdo z vás to má? Podívejte se na mě, jestli jsem přišel jako otáboráku nebo jako člověk, jehož oblečení má nějakou hodnotu. To oblečení něco stojí. Boty, šaty, košile. A rozhodně o mně se nedá říct, že bych chodil oblečený jak otáborák. Já vydělávám měsíčně 77 400 korun, nějaké drobné. A já žiji se slečnou Kováčovou a ta má také peníze a ve dvou se to lépe táhne.
rozdíl mezi 930 a 190 tisíci je 740 tisíc korun. Dámy a pánové, nechci se vás dotknout, kdo z vás to má. Dámy a pánové, nechci se vás dotknout, kdo z vás to má. Jo, a já tam jsem teda v té pozici, jo, že dělám montážníka a překládám a občas řídím. Jo, že třeba když řídím firmní dodávku, tak mě jde normální mzda, jak kdyby byl v práci. Když se jenom vezu, tak mě jde půlka. Jo? Já to nekontroluju, jestli ten vedoucí to píše poctivě. Jo? Byly v této firmě i takové politování hodné případy, kde vedoucí poctivě nevykazoval práci, jo, svých podřízených. A třeba, jo, já tam nesvařuju, jo, nemám svářečák, takže když je tam kolega, co je tam třeba i déle, jo, třeba si dohodnou už trochu lepší mzdu, navíc vařuje, jo, tak má zase něco navíc, jo, já mám třeba navíc, ale to mám dojem až tak poslední měsíce, možná jsem tam, když teda je potřeba, abych překládal, že tam asi ten vedoucí jako neumí ten jazyk, tak mám myslím nějaký, nebo jestli jsem to snad neměl jenom jednou ten případ, tak snad jo. Jako, nevím, jestli 5 € za celou montáž, nebo něco takového, týdenní, nebo tak, nebo 2 týdenní, nevím, jakože jsem překládal, jo. Takže jsou tam takové jako ty složky, ještě pohyblivé jsem tam, jo, takže asi tak, no. Jo, a nejsem elektrikář. Jo, ten má zase ještě jako lepší jako vstupní podmínky platové, jo, protože na tom to visí, jo, dokončení té montáže, jo. Taky byl problém sehnat elektrikáře, kteří jsou ochotní jezdit do zahraničí, jo, tak to. Kteří jsou ochotní být v tom odloučení, jo, od přátel a rodiny, jo, tak. Takže tak to je, jo, takže někdo by třeba si mohl říct, ty jsi prostě dělník, ty jsi montážník, nic nedokázal, jo. No jako dobře, no tak bych měl inženýra a dělal bych ve státní správě, jo, a byl bych na tom úplně stejně, nebo ještě hůř třeba, jo. Jo, musel bych toho dělat třeba jako víc, papírování a všecko a tak dále. A mě teda vyhovuje spíš tato práce, jo, neříkám, že třeba mi to bude vyhovovat pořád, jo, ale jo, že člověk se podívá do světa, jo, vidí, jak to tam funguje, jak to chodí v těch firmách, jak to tam vypadá, jo, vidí třeba nějaké technologie, potkává nové lidi, může si cvičit jazyky, jo, trénuje si prostě to vyjadřování, trénuje si spolupráci v týmu, jo, jsem tam třeba i jako nějaké to trochu pracovní napětí, jsem tam, jo, když tam třeba nějaký kolega, co jako není úplně OK, jo, nebo tak. Ani očko nenasadíš, protože to je u železa, do piče! No, jde? Neřešitelný problém, hoši. Já to nejdu dělat. To neuděláš. Nevyšrubuješ ani to. Chceš vyšrubovat toto, musíš toto. Na toto se nedostaneš zás. To je pas vedle pasti, pičo. Musíš alternátor ven. Toto povolí všecko do piče ven, aby ses dostal na tam ten šrub. Se nedostaneš. Co? Ježišmarja, vole. To jsou nervy, ty pičo. No, tak dívej na to. To se ti poholí jeden šroubek. A ty máš odsaď. Oni chodí ty hajdli. Já ho chodí? Nijak ho nechytnu. No. Tak můžu. To je vše. Tak. Krista Mária, vole. Já se na to vyseru do piče. Já nebudu to dělat! Hoči, já jedu do piče s tadyma! Nebudu montovat celý traktor kvůli 2minutové záležitosti do piče!
Kurva! Do piče! To není normální, kurva! To odal tak, že jdi. Na zadní, tento třeba jo, ale tento, Tak to je na ty píle, kurva, taky. No, tak, hotovo. Tam netočí. Hotovo. Tady to samé. Když máš malý chod, použiješ očko a můžeš chodit půl milimetru. Abys nechodil, tak udělali toto. Dívej, kde já ho dám. A končí. No. A můžeš ho dát tak. Tu jsou na doraz, no. Tady tak to nenasadím už. Nenasadíš ho. No. Ježiši Maria, vole. No musíme pičo sundat aj hlavu, snad na tlaká po šábik. Ty pičo, vyměnil jednu trubku, kurva! Do piče! To je, vole, nemožné, tady jedinou pičovinku a musíš rozdělat celý traktor. Celý, tak piča, kolik to je, kurva. Celý traktor rozdělat, ty pičo. Vy kurvy slovenské! Zakurvené! Piča, co to je? Kurva! Ježíš Maria, do piče! Kurva už! Bože, piča, skurvená, prašivá do piče. Banání věc, která trvá, když hodně, možná 2-3 minuty u jiných strojů. Dám, povolím jednu matku, druhou, šuch, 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 hodím za sebe, šuch, šuch, šuch. No když si největší blbec na země kouli, možná 3 minuty. Tady ty pičo celý, kurva jdem! Do piče! Já se tam nedostanu ty jiným klíčem, kurva. Já musím vyšrubovat půl hlavy do piče. Ježíše Maria, kurva. Piča, vole! To je, kurva, nervy toto! Žádný střed, když uvidíš někdy, zkus se podívat, kam má do trubky sykovací. Zbytku strojů na země kouli, ty pičo, krom tohoto, vole. Hajzli jední! To je, pičo, nemožné. To ne. To tam nedá. To zatahuju klíč. Tady je konec. To je hlava, to je utahle momentákem, to je, pičo. To normálně, to nemá šancu, to je gola jak prase, vole. Čím je to utahle, a to nepovolím. Nepovolím, tím pádem se nedostanu na to. No, to. Pak on se natahuje. To cítí, že ten klíč se tahá, nic. To byl darmo pokus, takže nevím jak. Nevím jak, vole, tady je konec náš. No, já potřebuju utáhnout toto malý, tento malý žlutý ten. No a nedám, protože zavazí toto, zavazí ten šrub. Zavazí všecko. Já tam nedám klíč. Já tam nedám klíč. Neutáhnu to, hoši. Já to nebudu dělat, já to mrdám. To musíš celé sání, turbo, všecko odšrubovat. Zase. Jo, to je normálně dané, normální traktor, kurva, že tady ty pičo, všecko musíš rozdělat, no, já ho tu nenasadím, ani za kokot, vole. No, nenasadíš ho, kdyby ses tam posral. No, a je tam tak akorát, na piču. To rvalo hrany, skřížený je přes hrany. No. A... No, nic jsem neutahl, jen jsem natáhl klíč. Pičo. A ne, nedostaneš se tam. Nedostaneš se tam. Protože to je tam. To je tady toto. Tady tuto piču potřebuju utáhnout. Vidíš, tady to dáš. Tady
Tady to nedám. Tady to nedám. Tak, no a on je přes hranu. Tak ne. Tak ne. A jináč ho nedáš. Můžeš s ním točit, jak chceš. No, nedáš. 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 Bez píči, nedám ho tam. To si nedám tam ten. A to se musí povolit, na jiným ne, jenom tento. Tento jdem zašrobovat, ten jde, tento nejde, ten je nejhorší. Ten se ti povolí. Všechny jsem odšruboval, všecko to drží normálně. Ten se povolí do piče. Já se z toho poseru normálně. Já se z toho musím pojebat. Normálně se poštím, kurva, to si neuděláš nic. Hoši, to je neuvěřitelné. Já to nejdu dělat. To neutahneme. Neutáhni to. Čo aby si zhodila aj dekl z toho vrchu, vole. Neudělám to. Já musím toto slaní dát do piče, všecko rozdělat, nebo já nevím. Co s tím do piče. Prostě to tam nejde se dostat, no. No, všecko zavazí. No, všecko zavazí, ty piče. Všecko zavazí. No, musím to rozdělat celé, hoši. Celý lakátroš rozdělat, protože to nejde jinak. Musím to bohužel. Jo. Když ti někdo řekne po slovensky tě pozdraví, okamžitě řekni, počkej kámo, trubku a hned ho jedni pohled. Hned ho zabij, takovou trubku nos u sebe, okamžitě po té palici. Okamžitě, vole, zabít, ty kurvy. Zasrané, zamrdané. Vole, to je... No. Ne, až tady taky nejde klíč dát. Já to nejdu dělat! Ne! Kurva, dívej! Já musím vyšrobovat to ty držáky! Bo tady nenasadím klíč! Ty pičo! To ne! Kurva! Ty vole, je to možné, to pomoct. A toto? To si nepřevěď, protože tady je to. Ne, já to nechci vědět. A tady se nedostaneš, tady musíš golu a tady máš toto všecko a nedostaneš se na tento, takže musíš toto chladit ven, aby se dostal na ty šrouby, abys mohl toto, pak kurva to piče, to není možné. Takže tak to teď mám, jo, tak to teď mám, uvidíme, co bude dál. Hodně se mě honí hlavou ta myšlenka odejít do zahraničí pracovat, jo. Protože ani s takýma to penězma to není žádná sláva, jo. Ale jsem na tém líp, než jsem byl předtím. Takže tak jste se dozvěděli zase něco nového o mně, jo, nebo jsem to řekl tak jako v kostce, nějaké další nové informace. Takže zase o mě víte něco nového, no. Takže tak. Jo a právě jako dobré, jak člověk poznává ty nové lidi, jo, že třeba jako si může vyslechnout ty další příběhy, jo, lidí, co by jako nepotkal, kdyby jsem tu práci nezměnil, jo. Třeba tam byl jeden Slovák, jako v Norsku, jo, koupil tam dům, jo, pracoval jako pekař, jako válel rohlíky v Praze, jo. A dopracoval se k tomu, že odletěl do Norska, neuměl norsky vůbec, letěl tam jenom s nějakým slovníkem, myslím, že snad jenom i anglicky, nebo nevím, nebo teď už možná jo, ale a pracuje z domu, údajně snad dělá nějakého, nevím, externího technologa na nějaké typ pekařské technologie, nebo tak, půlku domu pronajímá, jo,
bydlí u moře, v Norsku, jo. Je tam nějaký ten lepší i sociální systém, když se něco stane a tak dále. Jo, ještě jsem nevzpomněl, že jsem pracoval, mám dojem, půl roku nebo přes půl roku ve firmě 5M v Kunovicích, v areálu v Letu v Kunovicích. Jo, to bylo všude ty reklamy, přijďte pracovat do bezpečného prostředí, pošlete svůj vzkaz do vesmíru, no tak to je jen čistá komedie, jo, tato reklama by nalákala lidi. Tam jako je nová hala, jo, kde se to jako kompletuje, ty věci, jo, ale prostě tam mě tu pozici nikdo nenabídnul. Byly volné pozice jenom v té nejhorší výrobě, jo, tam technologie je prostě stará třeba 30 let, 40 let, jo. Skalné vlákna, prach ze skalných vláken, výpary chemické, jo, těžké chemikálie, pryskyřice, 12 noční směny, kamerová buzerace, narcisní typ vedoucího výroby, neexistuje, aby tam lidi seděli na židlích, jo, takže radši žádné židle na ty 12, radši žádné židle, jo, anebo když už tak odmontujeme opěradla, aby se tam ty lidi nemohli ani opřít, jo. Katastrofa. Bylo mě z toho zlé, bylo mě z toho na zvracení, hnusný zážitek, jo, nepřeju nikomu tam dělat. A tam jako ten můj vedoucí byl celkem fajn, jo, to byl fajn chlap, jo, i pár kolegů tam byli jako fajn, jo, ale to prostě jako fakt jako chudáce lidi, co tam dělají, jo. Takže to bylo také nejhorší, no, nejhorší. Takže zatím tak. What you say, yes I know.
much. Vielen Dank, meine Leute. Ooh. I will now introduce the band for y'all. You running in circles and doing your clapping your hands and all that. Das hat dieser Abend gewesen. An die Gitarre, Nicolas Arson. An die andere Gitarre, Le Mann die Fantastik. Eine fantastische Mann mit fantastischen Haar. Diese, meine Leute, ist Vigilante Karlström. An der Basengitarre, der Doktor. Alle müssen deine Hände klappen. Vielen Dank. Der Doktor des Bassgitarr, Dr. Matt Destruction! Und jetzt, alle Leute, deine Hände in der Luft. An der Trumma, la batterie, his name, the drums, his instrument, Chris Dangerous! Woo. Not everybody can do that. All right now, we better get it cooking. We ain't got all night. We're gonna do all right. I have been your lead singer this evening. Meine Name ist Harlan Pelle. Das ist alle, der volle Band. Put your hands in the air once again for the very last time. Feel truly the high.